se to vykuduje. Bude asi pěkný masakr. Bude muset půl pomoct asi. Jo, oni jdou po tom kostelu. Jasně. Takže bychom to vylikvidovali už. Tamhle máme silu, no. Nahoře. Tak se tam dostaneme, chlapíku, nahoru za tebou. Aha, takhle. Jo. To si dáme. To je ta moje oblíbená mapičku si dáme od tebe. Name's Grace. Got word someone was out making life miserable for the cult. Okay, cult's on their way. We need to protect these memorials and keep the spirit of the resistance alive. Check southeast. We need to spread out. Máme to tady bránit. You get an angle on the memorial. Udo. Tohle je lepší, hodně nábojů. Bude sniper. Tohle je dobrá věc. Nabíjej. Počkat. Jo, ty si běh takhle nahoru, ty hajzle. Neříkejte, že jste mi sejmuli Grace. Jo, obrněnci. Jo,
blbá. Jo, to jsem nechtěl. To pytle. To jsem nechtěl, to jsem to zase poskurvíkoval. A ještě jim musím pomoct. Je to náma tenhle hejzl. Tak, ten by to měl. Přijeli nový. Trefit tu nádrž jeho kvůli mě. Tak, ale. A je to. Naklepali jsme jim hřitě. Ale ten utíká a já ho nemůžu trefit. Teď? Takže by to bylo hotový, konečně. Má dole. Půjdem za ní. Ale pozbíráme si věci, jsou tady mrtvolky. Tak jako dobrý to bylo. Means a lot to me. My pops always. If you need help killing Peggy's, give me a call. I owe you one. Dobrý. Tak to byla dobrá. I need some help. Ta mesečka byla dobrá. To byly dobrý, dobrý jatka. Nechali nám tu auta, hele, tamhle. Ty jo, málem mě přejel, hejzo. Jo, to vidíme, jo. Tak musíme si vyrobit teda něco lepšího.
Tohle bylo ono. Ale méně. Farmičku. Pistolka. Tak pojď sem hapinout. Hejtle. Tyjo. Rychle. Tak už mě vidíš konečně. Tak jsem to tady zdala hustě. Civilistů tady, no. Ach, tady bude jenom. Tady musím počkat, až to dohoří. Ale autíčko, autíčko. Tamhle je další silo. John sent his thugs out. They were gonna kill me. Pastor Jerome is the true man of God in these parts. If you're looking to help people, you should find him in Falls End. Zachránili, doufejme, že jo. Bylo to ještě tamhle toho traktora, aby ho přijel ten traktor. Daleko. Sniper. Traktora mě chtěl před hlízlo. Dáme si mapu a kam pojedeme teď, chlapíci. To jsme tady. Tady na konci, plane, to bylo, co znamená letadlo. To bude mobily, to by mohlo být lepší. Pryč, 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 ať mě neviděj. Outpost. To si musíme vychutnat pořádně. Tamhle sniper. Alarm. Další sniper. Tady bude hodně určitě.
mě zajímala jedna věc, ukážem ten chlám se jenom zeškodí. Dokážem. Se s námi na něco způsobili. Ti mě nevidějí, tak je to dobrý. Ale hledaj. Celý nás tak dobrý už není. Tady je další cesta, jak na ně. Jsme úplně obelí teda. Kout pod základná. Tak nevím, jestli mě viděli nebo ne. Vypadně se musíme schovat. Už je alarm. Takže už je to jedno. Se schoval. Schovka měla docela úspěch. Přijeli další. Jo, tady jsou. Já myslím, že mě tady sejmou. Točíme. A my jsme to osvobodili. Tak dobrý, jako. Hodně dobrý. Prohlíme, tam máme výbavu nějakou. No.
our sins, having been finally exposed, can now be removed, freeing our souls and opening our hearts. Now the pain of atonement is measured by the severity of the sin, and thanks to your deputy, the sins of this resistance are indeed... Ingmar story. You will all atone for what the deputy has done. You will all welcome the word of the Father into your hearts. You will all say yes. Hey! This is Nick Rye! Who the hell are you and where do you think you're taking my plane? Goddamn Peggy's a... Wait. Ain't no Peggy dumb enough to pull a stunt like that. Shit! You're that deputy I've been hearing about, ain't ya? Tohle bude super. Tak nevím, co mám dělat. Když mám to jít, no. Spleteme tlačítka, to by byla škoda. Ale ne nabůra do stromu. Tropit to umí dobře. Zalítáme úplně jako letecký simulátor, aby jsme se to naučili. Land with blood.
Tahle pojme mám někoho pokropit, tohle. Letadla taky zničí, ne? Super misička. Tohle demíčko si nechám, to nebudu přitáhnout. Oh my god, look at her. Son of a bitch, you did it! You did it, thank you! Kim! The plane's back! Yeah, I heard! Hey, come on, let's turn her around. Come on, grab on! Bomba, bomba, bomba! You know, this is the first time in a long time. I feel like shit's actually going my way. Those damn Peggy's. Jim, come on! Please tell me they didn't fuck with her. You know, this plane's been in my family for 3 generations. Can you believe that? Jim, you coming? Yeah, I'm coming! I swear, not... To trochu popohnali, to je, kým se jí nechtěl jít. Evidentně jsme přepadení. Přeji zábradlí. Přeji si taky nahoře, tak jo. Jste tady asi někde jinde. Thank you.
uteč, uteč, uteč. Vždycky se schovat. To doroste. Pomůže z letadla se půjde nahoru. Aha, já jsem to měl totiž kropit tady ze střechy. Když tam měla jednodušší. Asi ho náboje. A je to. Začalo vlít na střechu. Dále, přetačíme demíčka. A je to splněný. Super, výjima, tomto. Jak jsme se tady cítli? Tady už jsem nebyl byl. Chatička. Koukne na mapu. Padák si koukneme.